Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u pokračování mého let's play příběhového módu Breaking Point v F1 2021. Máme za sebou asi nejšilenější díl, kde se nám celá situace extrémně vyhrotila. Naprostá katastrofa a ostuda pro oba jezdce, pro celý tým a spackaný závěr sezóny. Oba se vyřadili. No, bylo to šílené, já vám všem děkuji za vaše názory, za vaše komentáře, za vaši přízeň a také lajky, podporu, nové odběratele a tak dále. Díky naprosto každému, jsem rád, že si tuto sérii užíváte společně se mnou a snad budeme i dále. Ještě jednou tady všechny vítám, pokud se vám i dnešní video bude líbit, hoďte like, moc děkuji každému a moc mi tím pomůžete. Díky. Uf. Dámy a pánové, co říci, já myslím, že jsme si o tom, co se odehrálo minule, řekli dostatek. Asi netřeba se k tomu úplně dopodrobná vracet. Každopádně souboj týmových kolegů, který vyřadil oba jezdce z bodovaných příček, ukončil jim závod a ukončil týmu solidně rozjetou sezónu, protože nebudou mít dostatek bodů, aby se dostali do top 5 v poháru konstruktérů, což jsou neskutečné prachy za každou pozici, kterou jste níže nebo výše. To jsou pro tým obrovské peníze a obrovské rozdíly, čili tým totálně zdevastován, šéf Otmar Szafnauer zničen, nasrán, stejně tak Brian, který nás prdl oba. A teď je třeba zmínit jednu věc. Já jsem si toho vůbec nevšiml. A vy jste si toho, předpokládám, všimli hned, nebo rychleji než já, tloukli jste si hlavami do klávesnic, moldo do prčic, však se dívej, na co máš ty oči. Já jsem tady totiž reagoval v minulém díle na to, jak mě oslovil Brian, který mi tady psal Kaspre. A já jsem říkal, co, asi nějaká chyba hry, nebo se prostě spletl, nebo něco. Takže jsem to prostě jako nebral v potaz, ale než jsem začal dnes natáčet, tak se dívám, sakra, proč tady má Aiden fotku Kasparovy manželky a jeho dcerky? To je trošku divné, že by měl na ní zálusk, ne? To mi tak blesklo hlavou, ale samozřejmě. To znamená, že my jsme se asi přesunuli do role Caspera Akkermana. Má tady i kávičku, tady když se podíváte, tak tady je vidět i jeho helma, takže to nám to definitivně potvrdí, celkově to v tom kamerlíku má trošku jinak. A tady vlastně to šlo taky vidět a já jsem netočuměl, ale prostě mluvil jsem zároveň o něčem a úplně mi ta myšlenka prostě někde tam se vytratila v hlavě, protože tady nahoře samozřejmě vidíte jakoby ten Ackerman Cass, jeho účet jakoby z té sociální sítě, o kterou se jedná. 1,2 milionů následovníků, odběratelů, nebo jak to chcete nazvat. Takže tohle jsem taky jako viděl, ale prostě vůbec jsem to nepojal, tu myšlenku. Takže skutečně jsme asi teďka v roli Caspera Akkermana. A uvidíme, jako kam nás to doveze. Jestli jako skutečně budeme za něj i hrát, nebo jestli to má být jenom taková záležitost. Uvidíme, jestli budeme tedy moci dojet nějak tu sezónu a něco se tam ještě odehraje, nebo jestli začne sezóna nová, uvidíme. Nicméně, sociální média, e-maily, vše jsme kontrolovali, vše máme hotové, takže nezbývá nám než pokračovat. A tady to ty vole vidím také, takže další jistota. Pokračujeme další sezónou, tu jsme prostě spackali tu předchozí, skončilo to a vstupujeme do nové sezóny, tak snad bude lepší. Je to tady. Velká cena Austrálie, úvod nové sezóny, je rok 2021, nová sezóna a možnost čerstvého startu pro Caspera Akkermana a Racing Point. Po hrůzostrašném, neceremoniálním konci týmových nadějí v sezóně 2020, jak jezdec, tak tým se chtějí začít silně a odstartovat tu sezónu dobře v Melbourne a Q3 zdá se, čili třetí část kvalifikace, kde začínáme, takže pojďme. Here we are then, another season of Formula One racing is upon us. Some teams confident following pre-season, whilst others still looking for answers. Let's see what the future holds for them as qualifying gets underway here in Melbourne. So, Aiden Jackson in ninth, but Aston Martin still hopeful the youngster can secure a decent position. Let's see how he gets on here. Teammate Casper Akkerman didn't make it through to Q3, narrowly missing out by just 13 milliseconds. You did all you could. If I went out second today, I would have those 13 milliseconds back, no problem. Why do they keep sending me out first? 11th isn't the end of the world, Casper. You'll make those places back. Yeah, for sure. Tohle kombinaci. Ale zdá se staré problémy. A jeden se dostal do Q3 o drobný kousíček, to Kasparovi nevyšlo a skončil 11. Což je docela výhodná pozice, protože je to první pozice, kdy můžete volit vlastní strategii a nemusíte použít jeté pneumatiky z Q2. Takže jako 11. místo je solidní pozice na startu, ale samozřejmě nějaké problémky. Kaspar se tam ptal, jako proč mě pořád posíláte prvního v té kvalifikaci, což může být za určité situace samozřejmě nevýhodné. A každopádně úplně do hloubky tam nevidíme, co se odehrálo. Víme pouze tedy, že skutečně asi budeme hrát za Kaspra. Už tedy sezona 2021, už tedy Racing Point přešel na Aston Martin, takže změněn název, změněno zbarvení, takže z růžovek se přesouváme na Aston Martinovskou zelenou, temně zelenou. A co nás tady čeká? Začíná sezona 2021. Po skvělé sezóně minulý rok, ve které Hamilton získal mistrovský titul, aby dorovnal existující rekord Michala Schumachera, jsme na začátku na nové sezóny, která slibuje, že bude perfektní. Nové týmy, nové jezdecké složení, vzrušení je tady. A nezapomínejme, magie je zpátky. Magie, kouzelník je zpátky. Ano, Fernando Alonso se vrátil do F1, je to tak, bude říct za Alpin. No, tak dámy a pánové, uvidíme. Sociální sítě, nemůžu být více natěšený na sezonu 2021. Zoe. Halo, halo. Zoe, hej. Morning, Daddy. Aha, aj prcek. You know it's not morning where Daddy is, right? Mummy says you're on the other side of the world. Yes. And that's right. Daddy is in Australia. I'm upside down. Then why don't the cars fall off? Mommy can explain that. Can I speak to her? Don't fall off, Daddy. Jasně, budu se držet. Lily, promise. Hey, qualifying not so good, huh? They sent me out first. Again? Yeah. Well, some of your best races were coming from midfield. Ano, pozitivně hledět na to. Besides, I thought you loved a challenge. Lils, off the table. Now, it's breakfast time. I should go. Sure. You'll be great. You always are. Love you. Love you too. Zajímavá změna. Tak tolik pokec s manželkou a s dcerkou. Zajímavá změna. Jsem zvědavý, jestli to bude nějak krátkodobě, nebo třeba na celou sezónu, že prostě jedna sezóna to budete mít z pohledu mladíka, druhou sezónu z pohledu staříka. Zkušeného jezdce. Takže tak. Je to tady. Jsme zpátky F1 2021. Nová sezóna je vždycky hořkosladká pro mě. Miluji svou roli, ale chybí mi to, že nejsem už přímo na trati. OK. Pojďme na maily. Co pak tu máme? Otmara. Jenom rychlá zpráva, chtěl bych všem popřát pro novou sezónu. Dali jsme do této sezóny spoustu příprav, více než do všech předchozích, co si pamatuju. Teďka musíme všechnu naši tvrdou práci zúročit. Všichni jste v tomto týmu z důvodu, a jsem nadšený, že s vámi můžu pracovat s každým z vás. Hodně štěstí, pojďme na to. Dobrý. Asistentka Louise Sutton, chci ti rád vědět, že ten incident z Mexika z minulé sezóny se občas ještě zmiňuje v tisku. Brian pro nás udělal dobrý pozitivní interview a tohle je prostě přístup, jakým se chceme posouvat dále, takže přečti si to, pokud budeš moci. Nová sezona je nová příležitost, jak ukázat, že Aston Martin v pozitivním světle. Hodně štěstí. Jeff, předpověď počasí, vypadá to na perfektní podmínky. Lucas Weber, ahoj Kaspere, dej mi vědět, když budeš mít čas na kávu, budu poblíž ve většině závodu a oslibuju, že vypnu svůj novinářský mozek. Dobrý. Jdeme na to, dámy a pánové. Kapitola 7. Velká cena Austrálie v průběhu závodu. Napětí z minulé sezóny vypadá, že by mohlo pokračovat do sezóny nové. Casper Akkerman tlačí kopředu během úvodního závodu sezóny 2021. OK, už jsme ve voze. Nějaký problém? Oh. Převodovka. Shit. OK, jsme na 11. místě, máme problém s převodovkou, ty vole. Já snad nemám převod. Mě to skočilo snad na 8 rovnou, nebo co? Jinak se zdá, že je auto v pohodě. Za mnou Butler na 12. místě, který zůstal v Alfě, zdá se. Je tam také Ocon. Aha, super. Remember that you have a lot of torque in these power units, so you should be able to stay in higher gears for a lot of the lap. Ty vole. No, tak to skutečně vypadá, že ano, problém bude trvalý. Nemáme 7, vypadl nám převod. To bude trošku průšvih. Nicméně musíme to zvládnout, musíme dokončit ten závod a ideálně na bodech, nejsme od toho daleko, ale tyhle, to bude nezvyk. Budu muset trošku upravit ten jízdní styl a budu muset možná, nevím, co nejdéle zůstat na 6, pokud to bude možné, a vyhýbat se tomu skoku z 6 na 8, protože to vás, ty vole, jenomže to se lehce řekne a hůře se to dělá. Když člověk prostě řadí už pomalu bezmyšlenkovitě. No, to je asi nejlepší, co s tím můžeme udělat, ale nic moc lepšího už nevyřešíme. Potřebujeme dotáhnout Gaslyho. Jsme kousek za ním a mohli bychom se dostat do DRS dosahu, ale tady tohle nás bude trápit. Tady se ukážou Kasprovi zkušenosti. Doufejme, DRS-ko. Pruser. Každopádně auto vypadá k světu. Změna z těch růžovek. Wow, shit! Tak tohle málem dopadlo velice špatně. Zdá se, že problémy s nedotáčivostí trvají i nadále. V nové sezóně 2021, a zase jsem zapomněl počkat chvíli. Ale jsem v DRS dosahu za Gaslym, jsem kousek za ním. I při podřazování je to samozřejmě problém. Pojďme. Gasly bude bránit pozici. Nakoukal jsem ho tam. Bitva pokračuje, teďka jsem měl lepší výjezd, ale tady moc nemůžu se mu tam spát, protože bychom se rozsekali. Teďka možná. Pokud mi tam dá místečko na brzdy. Oh shit! To bylo natěsno, ale obešlo se to bez kontaktu. No, tady na tohle místo nemá určitě Casper ideální vzpomínky. Poté, co tady došlo víceméně první vážné srážce mezi ním a jeho týmovým kolegou, a právě když o něm mluvím, tak jsem si teď všiml, že Aiden je na 8. místě, je tedy na bodech před námi, což já z pohledu týmu a sebe vidím rád. Casper z toho nadšený asi nebude, ale jsme na bodech a to je hlavní. Pokud se nám to auto nerozsype ještě do finiše, tak snad to zvládnem, trošku si zvykám, ale je to prostě problém, jenomže s tím nemáme co dělat. Potřeba ujet Gaslymu. Máme oproti jezdcům kolem nás měkčí pneumatiky. Snad to bude dobrý. No, dámy a pánové, podívejte se, koho dojíždíme. Fernando Alonso je zpátky a já jsem možná ve zdi. Přežili jsme. 7/10. Jackson 2,5 vteřiny před námi, už ho také vidíme. No, tak. Nebylo, myslím, nikde zmíněno, jak starý je Casper Akkerman, ale patří těm veteránům, takže možná nějaký Alonsův ročník plus minus, takže souboj dvou veteránů se možná blíží v závěru závodu. Akorát Casper je trošku znevýhodněn problémem s převodovkou, který stále trvá. Jsou na světě i horší věci určitě. Se nám by mohlo vyprávět o trošičku odlišném problému s převodovkou. pojďme, pojďme. Ždímáme i baterii, ale zároveň ne natolik, abychom o vše přišli. DRS aktivováno a zase jsem ho vypl a následně naštěstí zase zapl. Teďka by Aiden měl zdrhnout, aby nedaroval Alonsovi DRS. Tady mám problém, tady jsem to ale prosral. Ale i když to neproseru, tak v té zatáčce mám občas trošku problém. Teď jsem skutečně hodně blízko za ním. Pojďme na to. DRS, baterie, všechno, co mám k dispozici. To bylo na milimetry. Ty vole. Až jsem se orosil z toho. Poslední kolo závodu. Dostal jsem se před něj, on ještě bude chtít útočit. Teďka tady mám ještě DRS na obranu, ale přesto má Alonso větší rychlost. Teďka tady budu mít ale vnitřek té zatáčky. Musel jsem až na jedničku, abych to vůbec ubrzdil a vytočil. Přečkali jsme útok Fernanda. Ale určitě to ještě nezdá. Ricardo 7. Aiden Jackson před námi. No. To by byl, myslím, solidní start do sezóny. Pokud bychom to dojeli tedy oba na bodech, oba v cíli, bez nějaké vzájemné kolize. Teď ale pozor, teď ale pozor. Jsou tam za mnou oba. Teď to bude průser, teď si musím pomoct prostě baterií. Tady ještě DRS zóna, budeme se blížit do cíle, dámy a pánové. Max Verstappen vítězí se svým Red Bullem. Zvládne to Casper Akkerman dotáhnout do cíle. Poslední zatáčka, výjíždíme na cílovku, tady už to zvládneme. Dva Aston Martiny za námi, dva Alpiny, jsme v cíli, přežili jsme to. Až teď jsme v cíli. Trošku jsem se na vteřinku vyděsil. Ta cílovka byla trošku vzdálenější, ale už mě nepředjeli. Je to tam, je to tam. Já myslím, že dobrý vzhledem k těm problémům. A gratulace Red Bullu. Still managed to finish, but that's got to be frustrating act. Yeah, looks like maybe it was a gearbox fault, which is always a blow for the driver. Ackerman won't be happy, but I'd say he's done very well in the circumstances. Well, this isn't the start he would have wanted after last season. Let's hope things pick up for him. Bad luck out there today. Claire. Let's talk about it. Jak se máš v nové sezóně, holka? Neúplně ideální závod, Kaspre. Můžeš nám říct, co se stalo? Bez komentáře. Jsem nasraný. Veškerá příprava a soustředění prostě v čudu kvůli problému s vozem. Vypadá to na chybu převodovky, na problém s převodovkou. A jsem si jistý, že tým na tom určitě pracuje. To je, myslím, ta nejlepší odpověď. Těžko říct. Kůži Kaspera jsme ještě nebyli, a i když ho trošku známe zvenčí, tak těžko říct, jako co by volil on, ale my hrajeme za něj, takže se rozhodneme za něj a tohle je nejrozumější odpověď. Tým za to nemůže. I přes problémy s vozidlem dokázal si dojet do cíle. Jak je to náročné dostat vůz přes lineu, když čelíte takovým problémům. Je to náročné, když všechno, co byste chtěli, je prostě soupeřit, ale nemůžete a nemáte s tím nic udělat. Musíte se soustředit na problém, který máte před sebou a prostě doufat v nejlepší. A no, co jiného zbývá, že? Zkušenost. Jo, jo. I když je to neúplně šťastný začátek sezóny, minulá sezóna byla hodně ovlivněná napjatými vztahy mezi tebou a tvým týmovým kolegou. Jak je to mezi vámi, s tebou a Aidenem? To bylo minulou sezónu, nechci se odjíždět zpátky, jenom dopředu, bez komentáře. Řekněme, že... Řekněme jednoduše, že tento problém s převodovkou by se určitě nestal na voze Aidena. Oh shit! Mám to říct? Mám to říct, mám být prase? To je první závod, zase to nepřeháníme, ne? Zase to nepřeháníme. To byla minulá sezóna. Soustředíme se na budoucnost. It's no secret that Aiden and I had a few run-ins. But that's the risk when you put two drivers together for the first time. I don't like to look back, only forward. I'm sure he's learned a lot and we'll see what happens this season. Great. Well, that's everything. Díky, holka. Čus. Kapitola 7. No, tak tolik teda k čerstvému startu. Mechanické problémy pokazily velkou cenu Austrálie pro Ackermana a špatné, nebo prostě smůla z předchozí sezóny pokračuje. No, tak já myslím, že to nebylo nejhorší ani nejlepší. Oba dojeli, oba na bodech, samozřejmě Casper z toho nebude úplně nadšený, takže co se dá dělat? Pojďme se podívat, co pak tady máme dále. Arava, dobrá práce Caspre, solidní body pro Aston Martin, letající, Nizozemec, Holanďan, hashtag OK. Nakonec docela překvapivě dobrý finish pro Ackermana i s tím problémem s převodovkou. Ten Holanďan, Nizozemec, ať chcete jak chcete, si myslím se mu dařilo dobře, OK. Tady nějaký můj fanoušek, to je prostě celý on. Problém s převodovkou a přesto dojede do cíle a ještě na bodech. No tak Caspre. Claire, a pozor, Claire, co má za problém s tím rozhovorem? Bez ohledu na jeho slova, Ackerman byl určitě frustrovaný tím problémem s převodovkou, který ovlivnil jeho závod. No tak ano, to je druhá věc. My jsme tam mohli zvolit některé takové poprvnější odpovědi. To neznamená, že si je Caspre nemyslel, když jsme je nevybrali. Ale druhá věc je, co řeknete tisku, novinářům a co dusíte a máte v sobě samozřejmě. Tak už i Devon Butler udělal rozhovor s Traxside. Otravovali mě dostatečně dlouho, takže jsem konečně udělal interview s Traxside, mrkněte na něj. A Traxside, díky Devone, bylo to super, řekněme. OK. Jimmer tady taky na sociálních sítích. Nějaké ty maily musíme samozřejmě omrknout. Caspre, skvělá práce, že si vybojoval nějaké ty bodíky z nepříjemné situace. Jsme stejně jako ty naštvání ohledně té převodovky, každopádně buď klidný, pracujeme na tom, co se stalo a budeme pracovat tvrdě, aby se to nestalo znovu. Uvidíme se na debriefingu. Brian, Caspre, Jeff tě pravděpodobně kontaktoval, ale díváme se na tu převodovku, co se stalo, tým na tom pracuje, uvidíme se na debriefu. Lucas Weber opět, předpokládám, že jsi viděl to interview s Butlerem, jenom tě chce rozhodit, ten chlap je prostě troll. Jenom ho ignoruj a doufej, že to vzdá. No, Lucas Weber si také zažil s Butlerem své samozřejmě v 2019, takže tak no. Kapitola 8. Velká cena Bahrajnu. Během závodu. Casper Akkerman se snaží odrazit od toho nepovedeného australského závodu a Aston Martin chce najít nějakou stabilitu zde v Sakiru. Ale jak závod pokračuje, vypadá to jasně, že opotřebení pneumatik dosahuje kritických hodnot. OK. Závod v plném proudu, tady je Aston Martin, Caspera Akkermana, oranžová helma září. We've got Aiden coming in now, just hold out one more lap please Casper. Isn't he a lap down? Yes, he's on a different strategy though. Uh-oh. Haven't I got priority? He's boxing now, please hold off Casper. Fine. Ooh, closure. No. I'm all over the place here, I'm coming in now. Shit, tak doufám, že budou mechanici ready na double pit stop. Please be patient Casper. Rychle. Okay, let's go. Haha, drive to survive. Pohled zhora nádhera. No, ale ta situace není nádherná. Opět něco s tím Caspra asi nebude úplně spokojen. Ačkoliv tady byl Aiden Jackson okolo zpět, tak dostal přednost pro pitstop. Ale Zdá se, že se Casper soustředí. Získej ztracené pozice a dojet 8. nebo lepší. 9. kolo ze 14. OK. Jdeme na to. Alonso před námi. Jsme se dlouho neviděli, co? Z minulého závodu. Převodovka na 6. v pohodě. Trošku nám to smíklo, asi ještě pneumatiky nezahřáté úplně ideálně. Tuhle zatáčku nesnáším. Tyhle, to není možné, to není možné. To prostě jenom v tom Breaking Point modu. Prostě mám problémy s tím, že auto je tak extrémně nedotáčivé. Když jsem prostě zkoušel nějaký závod mimo, tak prostě takový masivní problém s tím nebyl. Takže jak Casper bojuje se svými problémy, tak podobně jsem na tom já. Tady je Nikita Mazepin, kterého zdravíme a se kterým se tady setkáváme, protože už je to sezóna 2021, takže ho vidíme v barvách Hasu. Modré vlajky a ty vole, kámo. Nemohl si trošku ubrat před tou zatáčkou a pustit mě ještě na té rovince, tady jsem ztratil hromadu času. A to 8. místo vypadá hodně vzdálené. Času už moc nemáme, ale vypadá to, že tam je teďka skupinka jezdců. Doufejme, že to jsou všichni jezdci opozici. Casper tady bojuje. Jako většinou je prostě takové, řekněme, nepsané pravidlo, nebo bývá to takovou tam bitva před námi. Až jsem tak sledoval tu bitvu, že jsem probrzdil. A to není totiž bitva, to je Latifi, který... Ty vole, ho tady dojedu v té nejhorší možné sekci, kde ho nemám jak obět ani předjet. Pustil mě tady aspoň relativně OK. Máme smůlu teďka s Casperem na to, protože ostatní tam předjíždějí ty jezdce okolo úplně v pohodičce a my vždycky se za nima někde seknem. Nebo nás to stojí čas. Fernandák mi teď ale daruje DRS-ko. Já bych dořekl konečně tu myšlenku, už ani nevím, kterou jsem vlastně rozjel myšlenku. Že je takové nepsané pravidlo, že prostě jezdec, který jako je na tom lépe v tom závodě, tak většinou jezdí do boxu první. A Casper potřeboval přezout nutně, protože měl ty pneumatiky na šrot. Oh, tak to bylo! O prsa korejské sprinterky, opravdu na milimetry. Tam byste ani papír nestrčili mezi naše vozy, ale ubrzdil jsem to nějak zázračně, ale Alonso se drží na té vnější straně. Teďka bude mít lepší rychlost na výjezd na tu rovinku. Navíc i DRS-ko. Což je shit tedy, takže tady pozici zápětí ztratím, protože to jsme viděli v minulých závodech, že DRS, ne DRS, ten Aston Martin má prostě bídnou maximálku, takže mu to tam musíme poslat do první zatáčky. Jackson před námi, na 18. místě okolo zpět a bitva s Alonsem nadále pokračuje, souboj dvou veteránů a to nevěstí nic dobrého, protože Tsunoda na 8. místě, což je náš cíl, je už 4 sekundy vzdálen a ujíždí dál. A my jsme už téměř před cílem. Před námi Ricciardo. A tady je Aiden, který je tady okolo zpět na 18. místě. Další smyk, protože jsem se podřazoval až na jedničku, abych to nějak vytočil. No, sadím se, že tam mě asi jen tak pustit chtít nebude. Trošku jsme stáhli na Tsunodu. Ještě tam je Ricciardo před námi. Další problém, samozřejmě Casper se snaží jak jen může, ale někdy, když se snažíte až moc, může to být na škodu. Pozor. Aiden se vyhl slušně z cesty. Dobrá. Dobrá. Určitě lépe než Mazepin. 2,6, ještě pár kol do cíle, pokud se co nejrychleji dostaneme přes Ricciarda, tak kdo ví, možná je ještě šance. Probrždění mnohem větší ze strany Ricciarda než mé. Nicméně čas mě to stálo, bohužel jsem nečekal, že se k němu tak rychle přiblížím. Až to tam skoro vypadalo na útok, ale to nebylo v plánu. Tsunoda má taky žluté pneumatiky, těžko říct nějaké strategie a tak dále. Tady jsem to prostral. Pozor, je tam nějaký Alpin, doufám, že je to boj o pozici a budou tam s Tsunodou bojovat. Ty vole, tady nechci být rychlejší, tady nemám jak útočit. A ještě tady vyjedu úplně mimo. Nedaří se, nedaří se. Přemotivovanost, snaha za každou cenu se dostat dopředu, vybojovat body za 8. příčku. Jsem prostě rychlejší než Ricardo, ale není se tady přes něj kde dostat a jenom nás to stojí drahocenný čas, protože vždycky musím ubrat a nemůžu to projet tak dobře, jak bych mohl. Teďka už se přes něj snad dostanu konečně, ale zase bude stejný problém jako s Alonsem. Uberu. Teďka jsem byl v detekční zóně před ním, podle mě, takže bych měl mít DRS na obranu já. Ano, už mi nabíhá, takže dobrý. Poslední kilometry do cíle, jsme ve 12. kole ze 14, respektive najíždíme do 13. předposledního, 2 sekundy je přede mnou Yuki. A má tam také Estebana Ocona. To by mohlo být dobrý, to by mohlo být dobrý ještě. Kube to se mnou jako kráva. Tlačíme to. Bachále na výjezdy z zatáček. Já myslím, že snad ještě máme dostatek času, abychom se docvakli, pokud neudělám žádné chyby. Hlavně teď nechci žádného jezdce okolo už potkat, ani jednou. 1,1, dámy a pánové, blížíme se do finiše. Ztráta času, lépe se tam odlepili z té zatáčky, ale je to kousek. Teď budeme najít do posledního kola, teď nutně potřebuji za každou cenu DRS, teďka to potřebuji projet dobře. To bude natěsno, yes, povedlo se to. Mám tě chlapče, jenomže teďka Ocon daruje Tsunodovi DRS, takže do posledního kola se bude teďka blbě útočit. Ponechám si ještě trochu baterie, budu mít teď DRS-ko, potřebujeme dobře najet na tu rovinku, trošku jsem tam škrtl ten obrubník, pomůžu si aspoň baterií. A Tsunoda upaluje kopředu a mnohem rychlejší vůz, zdá se, a navíc ještě DRS od Ocona. Budeme v posledním kole, tady nemůžu teď útočit. Tyhle, zmizni od tama. Ocon to teď všechno zprasí. Protože Tsunoda teď bude úplně v pohodičce moci bránit. Není tam jak zaútočit. A není už kde zaútočit hlavně. Tyhle, vybourej se. Myslím Ocona. Jsme krůček. Krůček jsme od toho. Teď nebo nikdy. Daj vom na vnitřek. Měli bychom to uhlídat a musíme se udržet Ocona, aby nám dal DRS, nesmí nám ujet, aby jsme se tady mohli bránit. Jsem za ním, budu mít taky DRS, trochu baterie také, pojďme, dámy a pánové, zvládli jsme to, jsme na 8. pozici prozatím. Neříkej ho, dokud si nepřeskočil. Bacha na ty obrubníky, Valtteri Bottas vítězí ve velké ceně Bahrainu. Shit. Teďka Ocon ale bude bezbraný docela. Bez DRS. Tady je ta šachovnicová vlajka poměrně brzo, z kraje rovinky, jestli se nepletu, takže tady musíme se ideálně pokusit dostat před něj. Pro křížice. Povede se to možná, měl bych mít možná i DRS, to bylo natěsno, tak to je krásná bitva. Křídlo sklopeno. Yes! Yes! Tak dokonce 7. příčka. To je ještě lepší. Yes! A samozřejmě se probírá zase problém v tým, jak jinak. No, vypadá to tak. Na jednu stranu je pravda, že prostě tým se nezachoval asi úplně ideálně vůči Kasprovi a on to tak může brát. Ale na druhou stranu prostě zase, jo, prostě taková situace byla jaká je, těžko to tam teďka řešit, prostě za jízdy, proč, co, jak, z jakého důvodu musel nebo nemusel Aiden zajet do boxu, prostě řekli mu, je tam Aiden, musíš počkat ještě kolo, vydrž to nějak na těch pneumatikách. a Grovi, i když mu to klouzalo jako prasa, měl problémy. Třeba ztratil méně času než tím double pit stopem v boxe, když se rozhodl proti příkazu týmu zajet do boxu. A co, Claire holka? Co pro nás máš? Gratulace k náročnému závodu dnes, Kaspre. Pro všechny z nás, kteří jsme sledovali, vypadá to, že byl nějaký problém s strategiemi. Můžeš nám o tom říct? Strategie týmu byla prostě špatná, takže jsem to rozhodl, tak jsem to řekl. Tyhle věci se stávají, byl to kalkulovaný risk, ale prostě dokázal jsem dokončit ten závod a vyřešit ten problém. Těžko říct, no, tady máme dvě možnosti a ono, když vyjížděl z těch boxů, tak už zase vypadalo, že se soustředí, že už jako, No ne, já myslím, že ta frustrace prostě nabíhá v něm a že prostě teďka často po závodě, když ještě ty emoce se vaří, že prostě by mu ujelo něco před novináři, prostě třeba neúplně super diplomatického. The team may disagree, but I pulled it back, so we'll see. Takže ten problém, který jsme dneska sledovali, byl týmový příkaz a ne žádné pokračování nějakých napětí z minulé sezóny mezi tebou a Aidenem Jacksonem. Jsme profesionálové, jsem si jistý, že to nějak vyřešíme. Dneska to byl problém dvou křížících se strategií, což vytvořilo prostě nešťastný problém. Řekněme, že vyřešíme to. Neboj, holka, neboj. Aiden and I have never really seen eye to eye, which causes some tension. But we're also professionals, so it shouldn't get in the way of our performance. I'm sure we'll work through it. Proč asi? Vypadal si hodně naštvaný v týmovém rádiu. A lidé se ptají, jestli to není nějaký hlubší problém, jakoby v zákulisí. Co bys na to řekl? Jsem naštvaný, tým prostě nepracuje při maximální efektivitě, bez komentáře. Je to prostě adrenalin, už si ani nedokážu vzpomenout, co jsem vlastně řekl do té vysílačky. Zlato, no comment. Bez komentáře. Nazdar. Kapitola 8. Po závodě v Bahrajnu. Ačkoliv ten incident v boxech mohl stát Akkermana nějaké pozice, dokázal většinu z nich vybojovat zpátky a dojet na solidním umístění pro něj a pro Aston Martin ve velké ceně Bahrajnu. I just don't get it, Zoe. He gets to pit ahead of me, and they give his car the only new power unit last season. And he gets to go out behind me in qualifying. This kid is a new #1 driver. I don't believe that to be true. But then why does he get paid more? You're still upset about that? No. Well, I don't know, maybe. I just wish I never found out. It's not the money, though, is it? I'm old. You're not old. This again. I am old. For a driver, I'm old. Come on. This is your last season. I still need to know you. Soon. Okay. Well... In the meantime, forget about Jackson. Okay. And stop playing the victim. It doesn't suit you. All right, okay. It's Zandvoort next, remember? Everyone's going to be rooting for you. Be the guy they love. And hey. What? Be the guy I love. That's cute. Did you come up with that yourself? I'm a natural-born charmer. Yeah, Verstappen's got nothing on me. You had to ruin it. No? Tak to zní skvěle. To zní skvěle. Blíží se Zandvoort. Domácí velká cena pro Caspera Akkermana. Snad se tam nic neposere. S prominutím. Strategické problémy u Aston Martinu, ale Akkerman to docela zvládl. No, byl to jenom nějaký problém se strategiemi, nějaké nešťastné načasování nebo nějaké záblesky problémů, zbytky problémů z minulé sezóny, které znovu a znovu vyplývají na povrch u Aston Martinu. No, stále je dost nezodpovědných otázek u Aston Martinu ohledně této jezdecké dvojice. Dámy a pánové, mrkneme ještě, co se tady píše. Co měl Akkerman dělat v celé situaci? Ty pneumatiky měl úplně na sračku. Musel do boxu. OK. Když jsem sledoval jsem ten pitstop znovu a znovu, tu chybu, to byl trošku průser pro Aston Martin. OK. Úžasná strategie Aston Martin. Velké mozky se vyplácejí. No jo, no. Tak co, stalo se, no. Nepříjemná situace pro Caspera dnes. Nebezpečné zůstávat na trati příliš dlouho s pneumatikami ve stavu, jakém je měl on. Samozřejmě, mohlo třeba dojít k defektu, kdyby zůstal ještě okolo dříve. Viděli jsme to už mnohokrát v F1, takže tak. Ještě e-maily. Otmar. OK, beru, že jsi naštvaný, ale prosím, nešpiň tým před novináři. To je strategie, na které se snad všichni shodneme. Vím, že některé věci se mohou měnit na trati a že prostě frustrace roste, ale jsme tým, na to prostě nezapomínej. No OK. Brian. Caspere, debrief se posunul o hodinu, o půl hodiny. Projdeme tam, co se stalo s těmi strategiemi, uvidíme se tam. A Louise Sutton, ten klip z té týmové vysílačky už se rozšířil všude. Ten tisk miluje a lidé milují. To muselo být hodně urgentní pro Aidena, tu lineu, kterou si řekl. Aston Martin trenduje, ale ze špatných důvodů. OK. Nechceme znovu žádné další Mexiko. Čekali jsme dlouho, aby tohle už umřelo, to, co se tam stalo. Nevypadá to dobře pro tým, ale jsem tady, abych pomohla to vyřešit. Jenom mi zavolej, pokud mě budeš potřebovat. Dobrá. Dámy a pánové, to bychom měli. Sice nový začátek, nová sezóna, ale přesto to vypadá, že problémky nám pokračují v menší či větší míře a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Teďka nám Zoe s Casperem odhalili ve svém soukromém rozhovoru, že Casper se hodlá loučit se svou kariérou a odejít z F1 po této sezóně, čili jeho rozlučková poslední sezóna. Přesto se cítí jakoby ukřivděný a Aiden Jackson má údajně větší plat a má různé výhody, ať už na trati nebo mimo trať, a prostě samozřejmě mu to vrtá hlavou. No, uvidíme, jak se to vyvine. Já vám děkuji všem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, díky moc za všechny komentáře, pište vaše názory na příběh, na postavy, na jízdu, na ty závody, na cokoliv. Ptejte se mě na cokoliv, rád vám zodpovím vaše dotazy. Teď už se ale loučím, děkuji vám všem za pozornost, uvidíme se příště, na viděnou, naslyšenou.